Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska to není vůbec o politice, kdo jste ke mně přišli kvůli politice, tak už víte z titulku, že to o tom není, no. Já netočím pořád o politice. Někteří z mých diváků si všimli toho, takový malý zmínky. Kde to bylo? V jakém to bylo videu? Jo, něco kolem těch voleb, že jsem říkal, že máme zaplacený členství na Prima TV za 49 Kč měsíčně kvůli Prostřeno. Jo, že se dívám na Prostřeno. Takže dneska vám vysvětlím, o co jde, proč se na to vlastně díváme a tak. Tak jdem na to. Tak jdem a konečně už je zase světlo pořádný nějaký. Sice si ještě přesvěcuju, aby v těch tmavších částech jste mě neviděli jenom půlku. Ale paráda, vyjížděl jsem dneska po 7:30 už, protože to řeknu ještě, ale už bylo ráno i v těch 7:30. No a pokud jste si všimli v intru, když tak se tam ještě vraťte, tak jsem nastupoval do auta na jiném místě. Tak si můžete tipnout, kde jsem to nastupoval. Tyhle záběry možná uvidíte častěji v budoucnu. Možná výhradně jenom tyhle, když budu točit tyhle nastupovačky. No to je jedno, k věci. Takže Prostřeno. To asi každý znáte, nevím, jestli se na to zmíní tady bubliny, na to někdo jakoby dívá nějak pravidelně, jo. Ale my se koukáme, nebo koukali jsme, žena mi vzkazuje, nebo vám vzkazuje, že mám vyřídit, že už se na to nekoukáme. Už jako dřív jsme se koukali ještě nedávno, ale teď už vlastně moc ne. A já to musím dělat po začátku, protože jinak se k tomu nedostanu, jo. Ten takový začátek, správný začátek je, to, když jsme se dívali na Ano šéfe, tak to je snad v pohodě, ne? Na Polarek jsme se dívali. A to samozřejmě běželo na Primě, nebo mají to i na webu, jak jsme koukali na webu. A tam nám ty reklamy ještě úplně asi nevadily, protože ty díly nebyly tak často, takže to se nějak přežilo. No a pak jakoby Ano šéfe skončilo, to je vždycky jen pár dílů. A žena začala koumat, na to by se tam ještě koukala, že jo. Stream u nás moc nefrčil, protože koukali jsme i na Adost a na Vaňka. A Vaňek už zkomerčnil, takže to už přestalo nás bavit. A dost je taky takový, už to tahal zpaty na posledném, co točí teď. A jiný věci na streamu nás nějak jako nebavily, nezajímaly, já jsem něco zkoušel, kazmu a tak. A takže napak se sama pohlížela na tom na té Primě, no a narazila na Prostřeno a začala se dívat na Prostřeno. Takže prostě já jsem samozřejmě věděl, o co jde, to už bylo v té době, když už byl to s tím Turetem a tak, no možná jo, někdy nebo předtím, potom, to je jedno. Ale prostě jsem každopádně věděl, o co jde. Ale nějak jsem to jako moc neřešila, ona na to koukala sama. A furt jí tam lezly ty reklamy a vadilo jí to, že jo. Tak jsme na to koukali, jakoby jak ty reklamy odstranit a když si prostě na Primě zaplatíš 49 měsíčně, tak to máš prostě to jejich prémiový členství a bez reklam. A já jsem říkal, tak když se na to teda koukáš, tak prostě to budeme platit, že jo, aspoň to bude bez těch reklam, protože tam bylo těch reklam. Byly 3 reklamní přestávky za díl a v každé reklamní přestávce byly 3 reklamy. Jo, to není jak na YouTube, kde má, já dám 3 reklamy za celý 20 minutový video. A my tam narvali 9 reklam prostě takhle a ještě nejdou přeskočit, že? Takže jsme to takhle zaplatili, no. A žena koukala, ale pak to bylo tak, že my jsme zvyklí nebo naučení, tak nějak třeba u jídla, u večeře nebo tak si prostě něco pustí na něco koukat, jo. My jsme byli mladší, jsme koukali, že jo, na seriály a tak. Takže teďka, že si taky něco jakoby pouštíme občas. A jeden nějaký večer to asi bylo tak, že žena, že si chci koukat na to Prostřeno, já si říkal, no tak jo, no, tak si budeme koukat na Prostřeno. Jo, já mám i zkušenost, prostě, ono je to takový jakoby nízký pořad, jo, něco jak nějaký telenovely a tyhle ty věci, jo. Jenže prostě vyčítat jí, že se na to kouká a že něco a že to je blbost a nekoukat se na to, to za to fakt nestojí, jako dělat takovýhle dostno. Naopak je spíš jakoby cesta i v duchu předchozího videa, dejme tomu, toho politického, jakoby ten názor se snažit nějak pochopit, cítit se do toho a tak. A u toho jídla se člověk na to stejně nesoustředí, soustředí se na jídlo, spíš, snad. Takže mě to tak jako nevadilo a začali jsme se dívat teda naprostřeno. No a vydrželo nám to dost dlouho, no. A sice žena říká, že už se jako nekoukáme a ona druhá věc je, že už to máme skoro dokoukaný, už jsme skoro jako tam, kde se to zrovna vysílá, že? Tam nejsou všechny jakoby série v tom archivu, ale jich tam dost. Vtipný je, že třeba jak byl přesně ten týden, kdy tam byl jakoby podkaz mi ten týpek s Turetem a tohleto, tak to jí jako nebavilo a tuto sérii přeskočila. Takže to bylo vtipný. Pak zase jak tam byl jenom Metadon,
že od Míši, tak to se jí bavilo a na to přes vzpomíná na Metadona, že to bylo jako vtipný, jak se tam furt převlíkala a tak. Ale jinak to jsou prostě ty regulární díly. Tak takhle je to ta historie. A teďka vlastně prostě na to teda pořád díváme, co je na tom tak jako zajímavý, jo. Já si jako nechci vám říkat, ať se na to teda díváte zpětně nebo něco takového. Samozřejmě, já nevím, Hra o trůny a House of Cards a jakoby různý jakoby high quality TV, to je prostě úplně co jiného. Ale já mám takový tři důvody, proč se jakoby na to koukáme a proč nás to baví a tak. Ten první je takový ten obecný, co platí pro všechny reality show, a to je takový to voyeurství, proto všechny ty reality show funguje, jo. Fungujou. Prostě protože to točí na nějaký jako takový primální reflexy, co má člověk a funguje to na každýho, i na intelektuály a tak. Že prostě jakoby vidíte, jak ty jiný lidi žijou, jak se chovají a tak a vy je můžete jakoby nerušeně pozorovat, ještě v nějaký interakci, tak vás to jakoby nějakým způsobem takhle přitahuje, jo. Ale to není asi to hlavní, jo. To prostě se můžeš dívat na cokoliv takhle. Co je třeba nějaká telenovela, já nevím, Ordinace v růžový zahradě a tak, jo, nic takového prostě nekoukáme, to je v pohodě. No pak je druhý důvod, je to vaření a to jídlo. A to je zase paradoxní, jakoby s tím naším stravováním, že makrobiotika a veganství a tak. A prostě to prostřeno, to je festival pojídání masa a nezdravého jídla, že? Ale nevím, jak nás to prostě jakoby baví na to koukat. Jako ve smyslu tom, že se tam člověk i něco přiučí. Třeba nedávno jsme zjistili, že se dá dělat dýňová polívka s tím, že se tam dá skořice. No. My jsme to zkoušeli asi dvakrát, třikrát a jako nebylo to špatný, ale mě to zase tak nechutná. Takže jsme pak další dýňovou polívku, když jsem dělal, tak už se bez skořice. Jo. Nebo teďka prostě nějaký typ, jako jak udělat avokádovou pomazánku, občas tam někdo je. Nedávno jsme koukali, že tam byla nějaká vegetariánka právě, ale ta vařila furt samý indický jídla, vždycky dala do všeho stejný koření indický, takže to bylo taky naprd, ještě byla taková prostě arrogantní a tak, takže to nedělala moc dobrý světlo na tohle alternativní stravování. Ale jinak to je prostě tak a vždycky to vidíme, jak tam sušní jakoby tlustý a tučný prostě a pojídají ty bučky, nebo ne ani bučky, ale prostě vždycky ty abysrostej a prostě brambory tam furt se jedí, že jo, a furt ty stejný jídla a tak, no, paštíky přesní, jakoby před krmu a tak. Tak nevím, tak se prostě nějak na to díváme, no. Pak další důvod je to docela se projevilo, to jsou takový ty, vlastně míň ten zásadní důvod, řeknu vás na konci, to je ten čtvrtý hlavní možná. Ale další věc je, že my teda teď řešíme jakoby to stěhování a žena kupovala nějaký nábytek a tak. Takže ona i kouká vždycky, jak tam šmejdi a jsou tam ty byty, že jo, různý a teď tam byly jeden takový hodně luxusní, tom, teď co jsme koukali. Tak ona jakoby tam vykoukuje z toho a dělá si jakoby vlastně tvoří si jakoby tu představu, jaký nábytek bych chtěla mít, jo. A já nevím, jestli to zafungovalo, nebo jestli obecně má takové estetické cítění, což asi jo, protože malovala dřív a tak. Tak prostě teďka, co jakoby kupuje nějaký doplňky, tak to jsou všechno jako parádní hezký věci, mi se to líbí, jo. Takže naštěstí máme podobný vkus, ale jakoby, že přesně jakoby víme díky tomu, jakoby jaký věci se nám prostě nelíbí, vybalovaný pokoje, tam jsme viděli tisíc ložnic, a každá jinak vybarvená, tak vymalovaná, tak hned víš, jakou barvu asi to. Samozřejmě by to člověk mohl zjistit nějak jinak, ale tady ten vzorek byl fakt jakoby extrémní, takže dobrý. No a ten hlavní důvod, poslední, je samozřejmě jakoby ta celá soutěž. Jo, to je prostě, že jakoby nás baví jakoby ten týden vždycky sledovat a kdo jakoby teda jak tam taktizujou a vždycky je nám někdo sympatický, tomu pak fandíme, že jo, a nejsympatičtější jsou vždycky ty, který jsou úplně bezelstný a rvou všem 10-9 bodů a tak, a to pak většinou nevyhrajou a prostě pak tam jsou nějaký prostě díži babi a různý jakoby takový smrdi a tak a to prostě jakoby to tak jako prožíváme s tím, no, je to prostě v tomhle smyslu to jako funguje. Samozřejmě, já vždycky tam říkám, že nám vždycky jo, to je náhoda, že se zrovna baví o tom, že něco, že je teplej nebo tak. A já říkám, to je jasný, že jim to ta produční řekla, že ať se o tom začnou bavit, že jo. Jakoby, že tam je vidět strašně, jak to je takový jako naranžovaný, jo. Vždycky zkoumám, jestli je tohle, protože se říká, že tam občas jsou herci najatý, protože nestihli sehnat soutěžící, že jo. Tak vždycky koukám, kdyby mohl být nějaký herec, tak už jsem měl podezření na pár lidí. Jo, občas se mě baví takový scénky, že tam je třeba vidět kus mikrofonu. Jo, že to pak už nevystřihnou a tak, jo. Jo, že zatím, já třeba osobně takhle si jako říkám, že na to dívám jakoby sofistikovaněji, co, než na blbý prostřeno. Jo, že i přemýšlím, řešili jsme, jakoby, jak to teda točit, že ten natáčecí den a vždycky
jakoby v kolik začíná, i dlouho jsme nevěděli, jako v kolik se začíná. Až v některých dílech bylo vidět, kolik je hodin na stěně, takže takhle jsme to jakoby, prostě jsme to takhle řešili, jak když díváte se podrobně na nějaký seriál. A jako, když bych si to sám pustil takhle jako něco, tak to samozřejmě vůbec, jo. Zase tak jako zrušující to rozhodně není, jo. Ale jako dá se to, no. A jak už jsme zkušený, tak už víme vždycky, jestli to někdo podělá nepodobně, nepodělá, jo, že vidíme, jak na začátku začne vařit, u toho vykládá je pomalej, tak hnedka to nebude stíhat, to tak. Prostě je to naše takováhle show, no. Nebo byla prej, podle manželky, jo. Takže tak. A já mezi tím ještě teda koukám občas na anime, nějaký mám teďka nový, jo, byste si nemysleli, že to, že frčíme to. Ale to bude asi všechno, jo, věnovat prostřenu víc času asi fakt nemá cenu. Takže takový krátký videjko. Napište mi do komentáře, jestli se koukáte na prostřenu, nebo jste viděli nějak víc dílů, než jenom to, od toho Kazmy. A nebo jestli se díváte na něco jiného, takhle jakoby hříšnýho, jako já nevím, Ordinaci v Růžový zahradě, jo, nebo Ulici, nebo nějaký telenovely, nebo nějaký takovýhle prostě věci, no. No i to prdlý anime nějaký, prostě anime ze střední školy, nebo něco v toho prší, no. Anime ze střední školy a tak, tak to jsou taky takový jakoby infantilní věci, prostě, za který, s kterým by se člověk asi všude nechlubil, no. Tak mi zkuste něco napsat, no. Rozhodně mi dejte like, za to, že jsem se vám takhle tady svěřil. Že se za to nestydím. No a to bude všechno a teď fakt zkusím od té politiky se pohlídnout, takže uvidíme, co natočím příště, zítra uvidíme. Hrábnu do těch všech jakoby playlistů, co mám, a zkusím zase něco někde přihodit. Když tak mi napište do komentáře, o čem bych měl třeba nějaký téma, co by vás zajímalo, nějaký moji věrný fans. No moc, jestli chce zase něco o dětech, Bad Wolf Tales, jestli chce něco, já nevím, o knížkách a tak, něco by asi šlo, nějaký sci-fičko zase a tak. Tak jo, to by bylo všechno. Mějte se, ať máte příjemnější den, než čeká si mě. Stres práci a honičky a tak. A tak. Takže čau.